Ahoj, vítejte zpátky v naší kuchyni. Dnes si uděláme falešnou slepičí polivečku. Ta polivečka je moc taková jemňunká, hodí se hodně pro děti nebo pro někoho, kdo má rád prostě takový jemný chutě. Potřebujeme na ní mrkev. Takhle mám 4 středně veliký mrkvičky. Určitě je lepší používat mrkve i z natí. Já vím, že ne vždycky se to v zimě dá koupit, ale nám už se to povedlo, takže normálně jsme mrkve oškrábali, hned jsme odřízli. Pak potřebujeme hladkolistou petrželku. Tu budeme spíš dozdobovat a dávat až úplně na konec té polivečky. Použili jsme potom ještě 1 nasekanou jarní cibulku, 2 kostky obyčejného vývaru, tento není, myslím, že je zeleninový a není dosolovaný. Sůl potom použijeme až podle toho, jak bude potřeba polévku dosolit. Potřebujeme taky zhruba 1 decilitr oleje, aby jsme mohli tu mrkvičku osmažit. A na závěr budeme zavařovat nudle. Ty si uvaříme zvlášť, aby nám nezakalili polívku a bylo to takový lepší. Tak, nejdřív si nastrouháme mrkve, použijeme tady to jemnější struhátko. Olej nalijeme do kastrůlku. Olej necháme trošičku zahřát a hned k němu přidáváme mrkvičku, aby se nám osmažila. Já jsem si tady zase vzala tu stěrku, která mi pomůže sebrat všechnu mrkev. Mrkvinka. Tak, opláchnu si ruce. Tak a mrkev trošku osmažíme. Tady tohle množství mrkve bude zhruba tak na litr až půl polévky. Je celkem důležité nechat mrkev velice jako hodně uvařit, až rozvařit. Potom je ta polívečka mnohem lepší. Ten olej z mrkvičky vytáhne tu nejlepší chuť. Zalijeme vodou. Já tady mám nachystaný litr studené vody. No, vidím, že vody je málo, tak ještě přidám tak půl litru. Takže teď tady máme 4 mrkve, 1,5 litru vody a přidáme 2 kostičky vývaru. Můžete použít, jaký chcete, zeleninový nebo slepičí, podle toho, co máte rádi. Popřípadě ho můžete úplně vynechat. Kdo má připravený nebo je rád dělává, tak může udělat i domácí vývar. Tak. A necháme dojít k varu. Tady jsme si nachystali menší kastrolek s vodou. Přidáme tam dobré na nudličky. Přidáme tam 1 lžíci soli. A dáme vodičku vařit. Voda na nudle nám začala už vařit. Trošku si přidáme toho ohně. A dáme tak hrstičku těch nudlí. A ještě kousiček.
Tak. Já použiju na zamíchání jenom obyčejnou lžičku. Počkáme, až nám to zase přijde k varu. A tak minutku dvě nudličky. Povaříme a potom procedíme. Nudle se vaří do polévky zvlášť z toho důvodu, aby se nám nezakalil vývar. Tady v případě téhle polívky to máme docela rádi, když se to udělá zvlášť. Jinak musím přiznat, že u ostatních polívek sypu nudle rovnou do polívky. Polívka nám začala pěkně vařit, takže ji stáhneme a budeme na mírném ohni vařit odhadem tak 5 minut, než tam přidáme tu jarní cibulku. Takže nudličky jsme povařili 2 minutky, vypneme plamen. Nudle slijeme a prolejeme studenou vodou. Prolívám je studenou vodou z toho důvodu, aby se zastavil ten proces vaření. Nudličky nám schladly, kdybychom je nechali tak horké, tak by pořád to vaření pokračovalo a nudle by se vlastně rozvařily, i když by už nebyly v žádné horké vodě. Kastrůlek ještě horký. Ještě jednou. Tak. A teď si nudle necháme stát a počkáme, až se nám dovaří polévka. Tak, mrkvička se nám zdárně vaří. V této fázi můžeme přidat. Přidáme si trošičku plyn. A můžeme tam nasypat. A je veselo, ano. A nasypeme tam tu nasekanou cibulku jarní. Už nebudeme vařit moc dlouho, je fajn, že ta cibulka je taková trošičku křupavá. Tak, protože jsem měla neslaný bujon, takže teď polívečku taky osolím. Tak, pořádně to zamíchám. A zase přivedu k varu, stáhnu a za chvilečku už budeme mít hotovo. Tak, polívečka už vaří, tak ji stáhneme. A nasekáme si ještě tu petrželku. Petrželku já radši oberu z těch tlustých stonků. Dávám ji docela dost do polívky. To si taky každý reguluje tak, jak má rád, protože ne každý má rád petrželku. A my zas jo. Tak, máme rádi všechno. Máme rádi všechno, co se hýbe. Co se hýbe? Ano, a petrželka, ta se hýbe nejvíc, tu máme nejradši. Ano, bože. Ta mrkev se taky dost hýbala, že jo? Máme rádi všechno, co se hýbe. Takže teď si petrželku takhle nakrájíme. Já teda neumím pěkně sekat. Kteří jsou zruční, že to umí takhle. Já jsem se to za celou dobu nenaučila pořádně. Ale zase mám svůj systém, kterým to nakonec zdárně udolám. Petrželku si můžete dát potom nasekanou, buď přímo už jenom jakoby čerstvou, takhle nepřevařenou, na polívečku, na talíř, anebo ji můžete nechat projít varem. Záleží tak na vás. Tak, já ještě ochutnám polívku, jak to vypadá. Jestli jsem ji dost osolila, jak to vypadá s cibulkou. Maličko to přisolím ještě. Tak přidáme trošičku zase oheň a nasypeme do polívečky petržel. A tu už opravdu necháme jenom čistě projít varem. A budeme vypínat. Tak. Tak. Máme hotovo. Oheň jsem vypla. A na závěr do polívečky přidáme nudle. Nebojte se toho, ono to vypadá, že těch nudliček je strašně málo, ale potom to dopadne tak, že když člověk přivaří, dá tam všechny ty nudle, tak zjistí, že má vlastně nudle s trochou polívky. Takže radši míň v případě nudliček. Tak, nasypte si je tam. Moje babička dělávala i to, že vlastně nudle vařila úplně zvlášť a vždycky je servírovala
na stůl s tím, že je měla na talířku, měla tam vždycky takovou pěknou kupičku a každý si dal nudliček, kolik chtěl. No a máme hotovo, můžeme servírovat a jíst. Tak, polívečku naservírujeme. Už se na to těšíme obě dvě. Mrkvička dá krásnou barvu, takže to je opravdu takhle na první pohled vypadá jako slepičí polévka. Tak, přeji vám všem dobrou chuť. A těším se na vás zase někdy příště. Ahoj!